Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry Big Assault a budeme zase stavit hrad, respektive budeme se snažit neumřít hlady, protože máme jenom jedno jídlo. Nevím, kdo teda dostane to jedno jablíčko, který nám tady zbývá a nálada ve městě, nebo tady, no, on, ještě to není hrad úplně, že jo, nemáme hradby, to je taková zásadní věc, kterou by hrad měl mít, hradby. To nemáme, nejsme hrad, jsme město, možná nějaký tábor. Ale rozhodně nálada zde nepanuje příliš dobrá. Tady máte, tady vždycky vlevo jsou, ta hra nejde úplně zapauzovat, ale jde zpomalit, jsem si všiml tady. Bohužel zpomalení je z nějakého důvodu provázaný se scrollingem. Takže když takhle a najednou a taky se zoomováním, jo. Točím kolečkem, strhnu si kolečko, ale když to dám na jedničku, tak dám vium, jo, zvláštní. No každopádně si to můžeme zpomalit teda, nemůžu to asi úplně zapauzovat, to nevím, to jako pauza, mezerník, print screen, tady pauza, ne, ok, tak nic. Tady ale vlevo se nám nahoře ukazují nějaký důležitý věci, to znamená, budova potřebuje pracovníky, která tahle, tam nemáme pracovníky, kteří nám budou lovit. To je zásadní. Dále, budova potřebuje pracovníky, to je stále ona, to už jsem tam poslal, ale nejsou tam, ale jsou při řezení, to by se vám nemuselo ukazovat už. Panuje špatná nálada, ano, panuje, to víme. Pracovník byl napaden, to je staré asi, ne? Tady už nikdo napaden nebyl, to už je, můžeme to zrušit nějak. A pokladnice je plná. Postav další pokladnici, nemáme kam dávat peníze. Pokladnice, 200 dřeva a 30 kamene. No tak jo, tak to postavíme. Hele, a postavíme to asi tady takhle jako u hradu, ne? Nebo u kostela. Oni nám to určitě ti kněží brát nebudou. To je, hele, zrychlíme to. Zbývá nám pouhá minuta a půl do začátku. Do začátku měsíce. Do začátku tmy, do začátku noci, to jsem přesně hledal to slovo noc, tam je tma, tam je měsíc, a do začátku útoku dalšího. Hele, jídlo se nějak začíná srovnávat, 60 do pusu jsme dobrý, nálada je stále špatná, tady máme ale trh a na trhu není přiřezen človíček, tak ho tam přiřezíme, máme speciální suroviny, jedna je vlna a vlnu, no kančí kůži můžeme taky prodávat, proč ne? A můžeme udělat ještě další trh mimochodem, tak uděláme další trh. Tady hnedka takhle vedle, jasně, další trh. A pak uděláme naproti trhy. Tak, máme lidi ještě nějaký stále. Už se nám, jsme plus jedna, výborně, ale lidi se nám další netvoří, protože nemají kde bydlet. A to zařídíme, takže upgradeujeme zase nějaký dům tady za 15 kamene, to je v pohodě. Tady přiřadíme človíčka jednoho, dobrý, tak pracuje a budeme mít zase něco lepší náladu. Peněz máme spousta, ale už jsme dostavili pokladnici, pokladnice nám. Tady jsou vlastně daně ještě, to jsem úplně zapomněl na to. To je taková mechanika, kterou bych tady nečekal, ale je zde, můžete nastavovat daně. Jsme bez daní, můžeme nastavit nízké daně. Celkově tak budeme vybírat 54 peněz, ale sníží nám to o 3,375 náladu, což není dobrý, protože naše nálada je nízká. Já předpokládám, že ty tržiště můžeme stavit jenom za předpokladu, nebo využívat jenom za předpokladu, že máme speciální suroviny. Tady máme čtyři tržiště, takže víc z toho asi nebude. 6, 5, 4, tady přijde další útok. Počkej, máme to nastavený na jedničku? Máme, ale ty tam nejseš, takže tě přiřadíme, tak. Naši lučištníci nejsou přiřazeni, tak přiřadíme. Počkej, já jsem přiřadil jenom tohle jednoho, tak. Pál, útok, útok, a dva obři, oh no, troll si jim l. Zničte je, skolte je. Trollové jsou hnusný. Palte na jednoho. Prvé zničte jednoho, pak zničte druhýho. Neútočte na oba na nás, to je k ničemu. Leda bychom se snažili udělat achievement ve WoWku. V jednom dungeonu, kdy musíte zabít dva bose těsně po sobě. Ach jo, náhodná vzpomínka, která se mi dostala na mysl. Dobrá, takže zase máme 7 minut a můžeme hrát. Máme pátý den mimochodem, výborně, výborně. Máme 13, ale vidíte, tady máme 13 vojáků a dva jsou mrtví a dva se zrovna oživují. Tady mají plný ruce, plný holé práce normálně, to tady oživujou. I z toho si normálně uženou nějaký ústřel v zádech nebo co. Dobrá, Co dál chceme dělat? Asi bychom mohli začít stavit nějaký zdi, co? Asi jo. Ideálně možná někde, hele, tohle koupíme, to je zbytečný možná kupovat, nebo přemýšlím, kde něco koupíme.
tady nám přijde další útok. Hele, jednak, dům, počkejte, dům další musíme. Tady, výborně, protože máme málo lidí. Tak, a pojďme tady stavit vojenské, dřevěná hradba, postavíme to takhle. Hele, a vy, jak najdete tou myší, tak buď to najdete nalevo od té plánované výstavby, tak bude, co to je, ochos, bude vlevo, nebo respektive budou ty lidi pak mířit doprava, anebo takhle sem. Takže vždycky sem, tak. Paráda, tady postavíme zeď. Tady bychom mohli postavit taky zeď, za 450, to je strašně drahý, helejte se. Tady tohle to bychom měli koupit, víte co? Tak, boom. Abychom tady mohli postavit, můžeme tady takhle postavit. Tady můžeme postavit. Tak to jsem úplně skonil teda. Teď jsem to úplně zeslonil, ale počkejte, nestavte to, zrušte to. Já vám to, tak, sorry. Změna plánu už. Stavíme zde. Tak, boom. Oh no. Ani nic, postavíme to tady. Tak. Sem se asi nedostanou, ale to nevadí, postavíme to zde taky. Tak, a chtěl by to, máme ten sklad? My máme sklad, že jo? Máme sklad, no, proto můžeme skladovat 15 dřeva, ale chtěl by to víc dřeva. Máme lidičky nějaký, máme minus 1 náladu, to je špatný. Můžeme upgradeovat tavernu za 25 dřeva, jasně, hele, hoďte tam dalšího človíčka. Říkám, hoďte tam dalšího človíčka. My nemáme žádného volného človíčka, protože všichni stavěj. Všichni tady makaj. Šajt. OK, a potřebuji taky někoho poslat, aby mi tady vytrénoval. Jo, počkejte takhle. Tak hoši, pak tam můžeme takhle nasadit věže, na ty body, které jsou ty kolečka tam, takže tady můžeme nasadit věže a tady takhle můžeme nasadit bránu. Tak, to uděláme rovnou. Tady bude brána. Výborně. A tady je taková rampa ještě, ona vede nahoru a do parkínka. Tak, chtělo by to možná, tady můžeme postavit dalšího lovce, ale tady můžeme postavit, máme někoho volného, někdo, kdo se fláká, jo, spousta lidí se flákají, pošli tam, teď už tam, proč to nemůže, tak, proto, občas to nefunguje, občas to má nějaký divný hitbox. Jednoho rytíře a jednoho lučišníka, víc lidí volných teďka aktuálně nemáme. Musíte si dávat pozor taky, abychom měli lidičky. No, a teďka máme problém, že jo? Protože my se nedostaneme, já ty lučišníky můžu poslat takhle na hradby, ale vidíte to, že tam je červená krychlička. A to znamená, že tam nemají cestu, nemůžu se tam jak dostat. Na to existují dva způsoby. Za prvý, buď to můžete pořídit takovouhle rampu, na to napojit, kterou nemůžete postavit nikde jinde, jenom u takhle u zdi. A nebo postavíte věž. Tady, takhle, boom, třeba sem. Tak, postavíme. Prázd ho tam. A on bude stavit věž. Výborně. A toho dalšího joudu pošleme, aby stavil další barák. Možná třeba sem. Tady bude obrovský sídlo. Tak, no a to samozřejmě jako bude sice fajn, ale já musím vyupgradeovat ty baráky, takže tyhle ty malý vyupgradeujeme. Tak, abychom měli spousta místa. Mám plus 4 náladu, to je super. Pojďte všechny domy. Dalšího rytíře mi dejte, nebo další dva střelce mi dejte třeba. Tak, bum, bum, bum. Tak, další rytíř přijde na řadu sem. Další střelec přijde sem. Kolik máme času? 2 minuty 3/4. To je málo, to je sakramensky málo. Tady můžeme postavit další hradbu, tady takhle, bum, jasně. Ale myslím, že bránu už toho pak nepostavíme. Oni třeba ani tady nemůžete postavit bránu, protože tady je des, takže ono vám to ani nedovolí. V tom je to chytrý, v tom je to dobrý. Helejte se. A můžeme vzít takhle ty lučišníky a bum a rozestavit je. Rozestavit je podle potřeby. Myslím, že 9 jich tam může být, že jo? 3x3. Takže takhle je tam rozestavit nahoru a tohle lučišníka třeba můžeme dát sem. Bum. A on poleze, on půjde do té věže. Tady nastává občas problém, kdybychom poslali třeba celou tu armádu a pff, postav se tam, jak chceš. Ono občas se stane, že se tam všichni zaseknou v té věži. A nevíte o nich, jsou tam zaseklí, jo, a nehnou se a najednou si říkáte, kde moje armáda, armáda, vojáci, proč ty mě opustili? No, oni jsou tam schovaný, no, to se občas stává. Ten pathfinding je tady takový ještě jako, nic moc. A, helejte se, brána, můžu na ní kliknout a můžu ji otevřít, zavřít a můžu ji upgradeovat, můžete dělat věci, můžete přidat pracoviště, což nevím, co znamená.
možná jakože na další věž, nebo nevím, to můžeme vyzkoušet potom. Můžeme to upgradeovat na kamennou zeď, respektive bránu. Můžeme to změnit, tu stranu, takže se to prohodí. Což je takový jako zajímavý, že to jde, možná bych to ani nepotřeboval, aby to šlo, prostě hold smůla, postavil to blbě, zbourej to a udělej to znova a líp. A nebo to můžeme udělat oboustranný. Proč oboustranný? No, vám se to bude třeba hodit, si myslím, v těch vnitřních hradbách, ne? Kdybychom tady pak postavili takhle vnitřně nějak ty hradby ještě, protože se můžou probourat skrz vnější hradby, tak skrz vnitřní třeba už ne. Tak to by se pak jako hodilo takhle. Další lučišníky mi hoďte, další lučišníky. Potřebujeme další lučišníky, tak. A pojďte mi stavět dál, pojďte mi stavět suroviny. Máme tady loveckou chatu, tu můžeme postavit zde, abychom pokáceli co nejméně věcí, ale zároveň tady nemůžeme, tady pokácíme dva stromky, to je blbý. Tady bych tam mohl prdnout a nepokácet nic, ale tam se mi to úplně jako nechce dávat. Nic, tak pokácíme tady ty stromky, dobrý. A už nastává za minutu to, za minutu jsou tady, Italové přijedou. Takže zaměřme si na vyšších obtížnostech, která vám budou útočit z vícero stran, to musím kontrolovat, ale zatím to vypadá, že útočí z jedné strany. No, problém je, že ty mi... Já třeba rád nechávám, já tu bránu jako rád otevřu totiž, ona se zavře automaticky, ale já ji rád otevřu, aby mi ji nezničili, protože radši s tím budu bojovat pomocí, jo, a tady se mi zasekl ten Jouda, a on tady bude zaseklej už, a to je špatný, já ho tady budu mít zaseklý, jo. To už se mi stalo, když jsem to hrál sám, vojáci se mi tam zasekli dva, a ono nejde, on prostě nejde. No, to se tady stává. Můžu s ním? Nemůžu. Já to musím zbourat a postavit znova. Škoda, že nemůžu zbourat jenom část. No, nahoru taky nejde. Oni ho možná zabijou. Uvidíme. Lidi sem pošleme, zatím jednoho človíčka. -5, jak to -5? Máme hlad. Holy shit, tak dva človíčky. OK, tak to už teďka nevíde. Tak. Oni mě obcházejí. Oni využívají příležitosti a obcházejí mě. Pozor, ten jde, už oni mě obcházejí úplně. Já nechci rozdělovat síly. Nemůžu bojovat na dvou frontách. Vy následujte trola. Vy bojujte s pěchotou. A tady už mají lepší ty lonsto. To jsou měsíční rytíři. To už jsou trošku drsnější. Já mám jenom základní jednotky. On útočí primárně na budovy, nebo nepřítel útočí primárně na budovy, nebo primárně na nepřátelské jednotky, ale když není dohledu, tak bude útočit na budovy. Ještě někdo? Ne, dobré. Pohodě. A oni se vůbec nepřesunuli, oni tam zůstali na místě. OK, kolik máme? 7,5 minuty. Super. Pošlete tam dalšího Joudu, ať máme jídlo. To jídlo je hrozný tady, ty bláho, to jídlo tady je fakt tragédie, ale... Jak to uděláme? Tady já nemám kde jako co brát jídlo. Musíme upgradeovat pracoviště. Ano, to je ono. Problém je u těch loveckých, protože ono tam není třeba co lovit, že jo, taky. Kde přijde další útok, mimochodem? Doufám, že ze stejného místa. To je problém, že v jednom dni... V jednom dni investujete šílený prachy do obrany. Jedné pozice a následující den je vám to relativně k ničemu. No, ale což. Tak to prostě bývá. Tak, lidičky, stavte honem, všichni tam běžte. Dobrá, hele, dva oživený rytíři, mi zabili dva rytíře normálně. Pojďte sem, tady se budeme bránit tentokrát. Střelce, můžeme double click a ono to označí všechny střelce v dosahu, to je super, pojďte sem, jídlo máme už v plusu trošku, ono je v plusu, ale nestačí mi zásoby přes noc, panuje špatná nálada, -3, to vidím, to znamená jedinou věc, další hospodu, prostě další hospoda, třeba tady, to se nedá nic dělat, to hold musíme. Baráky upgradeujeme, co se dá, tak, bum, ta. Oni jdou dál ještě upgradeovat, ještě jednou myslím, že jdou upgradeovat, to už je dražší o něco.
Ale upgradeujeme dál. Tak tady, pozor, vojenské brána, děkuju, pozor, věž, ano, tady, tak. Tohle políčko bych ještě chtěl koupit, děkovala. A tady postavit ještě zeď za 600 peněz, 600 dřeva, ajajaj. Hele, a toho človíčka mi tam zabili, nebo tam furt zevluje, ty vole, on tady zevluje, okej, okay, tak nic se nedá dělat, zbourat. Já to prostě, můžu zbourat jenom tu část, můžu se zbourat celý, no jasně. Mě to zvrátí trochu peněz, ale ne všechno, bohužel. No, tohle přijde, no peněz, těch surovin. To přijde na řadu zase příště. Tady musíme postavit tu zeď. Tak, rychle. Doufám, že mi to tam nezabije dalšího. Nezabije, no ne. Nesežere dalšího chudáka. Tak, lučišníci. Na věž, šup tam s váma. Hraje tady roli taky výška, to znamená, čím výše máte své lučišníky, tím dále dostřelí, to je taky dobré. Tak, no a na ty věže, pozor, pěkně, na ty věže my můžeme dávat, obléhací stroje, můžeme postavit tohle z toho a můžeme mít obléhací stroje, zatím stavit nebudeme. Ještě nemáme tolik věží, aby se mi to vůbec vyplatilo to mít. Tak, vždycky mečkám na to plusko, ono to je tam. Pracovník nemůže se dostat na své pracoviště. Jako sem? Oh, já tady nemám jednoho človíčka. No do prkínka. Kolik máme? 20 jenom do plusu. Do prčic. Je tady jídlo? Je tady jídlo. Tady můžu dát dalšího. Šup tam s nima. Tohle upgradeujeme. To je, počkej, tohle je barák? To je, a tohle, to druhý je co? Tam je člověk! On je v tom zastavěný. To si děláš srandu. No a to jsou trošku problémy tady s tímhle, No trošku hodně, jako to mě trošku občas krká. Pozor na to asi, no. Nevím, jak se tomu vyvarovat, nebo jestli to něco vyloženě jako způsobuje. Ale... Jo. Děje se to. Takže bacha. Tady bránu už asi nepostavíme, co? Nope, to už je moc malé. Ale můžeme tady ještě postavit věže. Zde. To bude dobré. Můžeme postavit další věž zde? Chceme? Proč ne? Asi jo, dobrý. Tak. A nějaký lučišníky ještě? Se hoděj na to ostřelování z dálky. Máme plus 4 zase náladu, to je fajn. Dobrá, nikdo se tam nezastavil. Upgradeujeme to, máme nějaký kámen. Chtěl by to začít těžit další kámen. Tady jsou 3 už. Jídlo je jak do plusu, 90 do plusu, to je super. Ovce budeme muset tady zabrat taky, tohle z toho územíčko. Můžeme, 520 dřeva to bude stát, tady postavíme ovce, to může postavit asi rovnou, hele, suroviny, co to byla, farma, to je obrovský ta farma teda, jaj, tak, tady můžeme postavit dřevorubce, což asi postavíme, kde to je pila, zde, a postavíme sklad ještě na další suroviny. Já bych ho mohl upgradenout asi jenom, co? To z 1500 na 1800, no ono to není moc. Ono to není moc, ale aspoň něco, že jo? Aspoň něco. Tak, kudy má, on mě bude moc obejít, no až tudy má. A tady je všude útes. Oh, to je super, ten jediný přístup je tady, to je fajn, a pak tady je velký přístup, ok. A pak mě bude moc... Tyhle, tudy má ne, ok. A tudy má to bude moc projít. Tak se hodíme sem, uvidíme. Kolik máme času? Minuta, 3/4 necelá. Spousta volných líšek tady, to je neskutečný. Pojďte mi dělat další lučišníky, 2. Děkuju. Tak, do farmy pojďte 2 další, děkuju. A co dál? Kolik máme kapacitu dřeva? 2400, to je pěkný. Tahle lovecká chata může asi upgradeovat, protože tady jsou, koukám, 2 zvířata, to skolil, to zpracovává, a co tohle z toho? Jde na to, nebo jak to funguje? Už jde na to, to teďka skolí, ty vole, takový dloubák normálně, skolenej, a nemají co dělat, a tady další, oni to stíhají tak, mi přijde, počkej, tady kanec, oh, ne, ok, to stíhnou, 2, nebo 3 dal, 3 to stíhnou, ok, tam je co dělat, tady můžeme stavit baráky.
mimochodem. To je záludný, tahle rampa tady, to je hnus, to je hnus. Můžeme začít asi stavět tady vojenské zdi, tak. Teď ještě ta brána, už tam bude brána postavit, tak můžeme to stavit ještě v tenhle moment, co to je? Budova potřebuje pracovníky, pila. Jo, stavte, tak. Dejte tam dělníky, já nemáme volného žádného, protože všichni makají na stavbách. Pokladnice je plná, já mám furt plnou pokladnici, já mám strašně moc peněz. Nevím, jak to dělám, a to tady mám jednoho človíčka, který tady doluje normálně ten sluneční kámen. Máme 4 trhy, to je fakt, to asi dělá taky svoje. Tak, oni už lezou zpátky, hele hoši. Můžeme vzít tohle, nemůžeme, už jen, shit, kde mám ty lučišníky nový, 3-4 lučišníci, rychle, tady budete chybět, a pozor, oni už mají oblíhací, oni mají 3 beradidla, jeden katapult, to si děláte sradu, what, kde to vzali, musíme se tam dostat my, oni mi můžou zabít, koukejte, au, a už jsou mrtví, oh no, na ty věže to bym snad nedostřelí. OK, dostřelí. OK. Pff. Oni to objíždějí. Joj, tak to byli mý lučišníci. Ach jo, počkejte, pojďte sem. A zmasakrujem to. Tady je úzká rampa, tak to bude dobrý. Hele, tady jsou kanci, to můžeme ještě tady postavit lovecký chaty. Au, přestaň mi ničit moji... To je hnus, bude muset stavět víc věží. Příští vlnu já budu muset stavět věže a na to oblehací stroje, to znamená, já už budu muset stavět ten workshop. Hele, oni napadnou vlci, do ní vlci, sežerte je. Když zabijete tu posádku toho katapultu, tak, nebo toho beranidla třeba tady v tomhle případě, tak bude stát a nic nedělat. Není to autonomní jednotka. Dobrá práce vlci, žerte je. Vytvořte štítovou zeď. Vlci to asi nedají sami úplně. Ten masakr je normálně... Ne, utíkejte! Pojďte, zapte je. My můžeme střílet přes zeď, ale on... Palte na tohohle šmejda. No některý... Oni jsou úplně leví normálně. No, proto. Tak, palte na tohohle šmejda, ten je poslední, pak to bude nefunkční. Ty jsou horší lukostřelci než v Kingdom Two Crowns, teda, vám povím. No hurá. No oni možná, jak je tam ta zeď, tak mají nějaký modifikátor, že se netrefujou, si myslím. To vypadá. Hele, kam jdete? Ne, kam jdete, sem, pojďte. Počkejte, a tohle z toho, co si, kde mám jednotku? Wait, what? Kde mám mý? Kde jsou mý rytíři? Rytíři? Tady a... fuj. Už jsem se lekl. Já musím jít přes ty vlky, ale... nemusím. Počkej, jak to... Jo, ona tady je rampa taková. Ne, katapult. Zapte ho, zničte ho. Škoda, že to nemůžu zajmout. Taky by mě zajímalo, co se stane po 40 vteřinách, jestli možná jako prohrajeme úplně, když nezničíme tu vlnu. Shit, ne, neníčte mi můj kamenolom. Můj kamenolom, zapte je, útok! Sejměte je! Útočte na něho, on střílí. Ježišmarja, nemehla, útočte na tohle. Tak, problém je taky v těch úzkých prostorech, že občas, když pošlete celou takhle velkou jednotku skrz úzký prostor, tak část tam třeba jako chce projít a ten zbytek to začne obcházet úplně přes nějakou nesmyslně dlouhou trasu. Tak, ježišmarja, takže co se tady bude dít teďka? Budou se mi oživovat ti, já přidám teda dalšího, ať se to oživuje rychlejc. To bude taky další možnost. Jdeme opravovat, můžete opravovat věci, to je fajn rozhodně.
a důležitý. Taky jsme zjistili, že můžeme opravovat rozbitý věci, že jo, co jsem nevěděl, to je tady v těch obecných a tady ten cech stavitelů, ale to zatím asi potřebovat nebudeme, ale dáme si vojenské rozhodně a dáme si tohlensto. Díla na obléhací stroje, tu třeba postavíme, řekněme sem. Tak, tady budeme potřebovat rozhodně takhle věž. A kde přijde další útok? Jo, vidíte, to tady přijde. Já jsem si to myslel, hele. Tady budeme potřebovat další věž. Tak a postavíme tady, nepostavíme, protože to nemůžeme koupit. Počkejte, tak já to koupím. Bum, bum, bum. A postavíme tady, nepostavíme nic, protože nemám dřevo. Stav, máme nějaký volný pily? Pila, hele, šup, dej tam člověka. Děkuju. Člověk přiřazen. Máme volný baráky? Nemáme volný baráky, nikde není volný barák. Kolik máme? Máme plno, ježiš, manko, to je, počkejte, já potřebuju postavit nějaký barák. Tam můžu ještě dva upgradeovat. Rychle, tenhle. Tenhle, kolik máme času vůbec? 6 minut a 3 čtvrtě. Sem. Sem, tak. Stavte, stavte, stavte. Tady to vypadá, že už se to začíná stavět. 450 dřeva, to nemáme. Tak, máme postavenou dílnu, přidáme tam člověka a teď si vybereme. Chceme trebušet, anebo balistu. Trebušet dělá větší damage, ale balista střílí rychleji. Dáme si trebušet zatím. A taky dostřel. Balista má větší dostřel, což je rozhodně větší sranda. Ale, jak říkám, je to trošku... je to trošku menší poškození. Tak, útočí z jedné strany, tady bude určitě zrádný, to, že budou útočit z větších stran, možná na těch větších obtížnostech, ale zatím jsme se k tomu nedostali, takže asi dobrý jídlo. Jak jsme s jídlem na tom? 160 plusů, to je krásný. Kámen je tragický, protože tady asi, jo, pracují tady, ale... nemoc. Takže to dáme takhle, lučišníci, boha jeho, tady je spousta lidí, pojďte to přesunout. A pojďte mi vytrénovat další lučišníky, potřebujeme spoustu lučišníků. Tak, spoustu lučišníků potřebujeme, tady mi staví teda oblíhací stroj, jeden, asi dáme i tu balistu, možná, co? A jo, jednu si vyrobíme, tak, a dáme si tady dřevěnou hradbu, máme na to peníze, na tohle už nemáme peníze. Tak, no a jak to postavit? Jak postavit ten oblíhací stroj na tu věž jednoduše? Když to vyrobíte, tak je to tady jakože vyrobený. A vy si pak kliknete na tu věž a tady si můžete vybrat, co tam chcete dát. Trebušet, máte jeden dostupný a to žlutý je dostřel. V podstatě, nebo místo, kde to bude moc střílet. Takže tady se obávám, ale že pokud nebudu útočit na tuhle hradbu, tak mi to bude k ničemu. Balista, jak vidíte, tak má trošku větší dostřel. No. Ale tady dáme trebušet a tady máme asi balistu, tak. Když bude postavená. Jeden rytíř mi zemřel. Rytíři sem. Tak. Dobrá. No a naši střelci by se mohli pak postavit na ty zdi. Tady postavíme taky další a pak tam postavíme ještě jednu věž, až budeme mít dřevo. Nebo tam postavíme rovnou kamenou zeď. Já zatím ne asi. Tak, lučišníci na hradby sem. Máme další lučišníky. A tady máme další dva lučišníky. Hele, já to budu posílat všechno sem takhle. Ty naše vojáky. Tak, děkuju. Dobrá, dobrá, dobrá. Můžeme věž. Postavte ji zde. Super duper. A spokojenost. Minus jedna. Přidejte jednoho spockýho. To bude stačit. Máme nějaký speciální suroviny. Ty máme vlnu a kančí kůži, což znamená jediné. Postavit další trh. Asi bychom ho mohli otočit, třeba tímhle směrem, aby koukal. Tak, bonus 40%, to je super. Tak ho postavíme tady. A postavíme ještě druhý rovnou. Vedle toho, aby tam byl. Tak, krásný. To nám můžou začít stavět. Tady vylepšíme barák, ať nám ještě přidá další kapacitu. Těch máme dost, ty kapacity. Jedno rytíře bychom mohli, teda vojáka, pak máte rytíře a pak máte kopíníka. Ten bude dobrý asi na ty vobry, na ty troly. Co to je? Stodala je plná. Máme jako plno jídla? Nebo... Jo, 1000 jídla, limit, víte to? Holy shit, postavte stodolu. Třeba tady. Tak, tady musíte přiřadit lidičky. Jeden človíček, druhý človíček a dobrá, helejte se. Jsme připraveni, možná uvidíme, jak jsme připraveni. Tady pošleme lučišníky nahoru, tady pošleme lučišníky sem a tady pošleme ještě dva lučišníky sem a uvidíme,
jak na nás půjdou, jak jsme připravení. No, ještě budeme něco dělat, ale budeme něco dělat taky v příštím díle, protože pro dnešek je to všechno. Já vám tak moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video, pokud se vám líbilo, dejte like nebo třeba napište komentář a já se budu těšit zase na příště. Tak čau.